5 metrech. Samozřejmě ráda by vstoupila do toho klubu 5metrových, ale to se jí nepovedlo, nicméně bude odjíždět z Monackého knížectví mimořádně spokojená, porazila soupeřky úplně na hlavu, zdemolovala to silné pole, které proti ní stálo, včetně 3 Američanek. Byla tam i Katie Moonová, ta se dělila o 5. místo se Slovenkou Šutejovou. Angelika Mouserová ze Švýcarska byla současně 3. s další Američankou Grouovou, ale na Kennedyovou dnes večer nikdo nestačil. No a mohli bychom se dočkat i zajímavých výkonů v mužské tyčce, tam ale začínáme. Pouze 6 účastníků, ale mezi nimi Armand Duplantis 5 metrů a 70 cm, lehký tréninkový vstup. Do soutěže Stojany jsem zahlédl 75 na začátek. A Duplantis zatím uklidňuje publikum. Špatné vzpomínky. Dokázala tu prohrát a to ve Stockholmu před svatbou, kde stačilo na svého kamaráda Curtisa Marshalla, který ale na svatbu potřeboval opravu, zvládnul to. Dnes bude znovu soupeřit s Armandem. Kromě Duplantise a Marshalla jsou v závodě ještě 3 Francouzi, téměř 40letý Renaud Lavillenie, pak Thibaut Collet, Baptistieri a Belgičan Ben Bruders. Duplantis tady skočil loni 605 států. Poprvé se díváme na výšku mužů, která má dnes široké a kvalitní startové zářící Mexičan Eric Portillo, který takto skočil na poprvé 216 cm. Soutěže se účastní i český medailista z loňského mistrovství světa Jan Štefela, který na poprvé skočil 212, 216 a před chviličkou i 220 cm a tím vlastně vylepšil svůj nejlepší letošní výkon v diamantové lize. Trochu jsem předběhl, protože tady se právě díváme na českého výškaře, jednu z největších domácích hvězd současné atletiky. Takto se rodák z Krnova přenesl právě přes zmiňovaných 216 cm. Štefela zahájil sezonu výtečným výkonem v rámci halového závodu v Banské Bystrici, kde skočil 232 cm a tím vyrovnal druhý nejlepší skok kariéry. Potom skončil se zatím trápí venku, právě jsme zmiňovali ty jeho průměrné výsledky na diamantové lize. Tady je naopak lídr letošních tabulek Oleg Doroščuk, na konci června doma v Berdičevě skočil 233 cm, což je o dost více než těch současných 216 a možná i proto působil ten jeho úspěšný skok trochu líně na těch 216. Na poprvé neuspěl jediný muž, Kimani Jack, mladý Brit si možná vybral trochu daň z neskušenosti. Se díváme i na svým dosti specifickým stylem. Tak to si zase pomohl pravou nohou nahoru a i on bez problému skočil. Mohlo být on nejlepší závod výškařů v této sezóně, sešla se tady opravdu výborná sestava. Štefelu, který se představí proti legendám této disciplíny, třicátníkům Baršimovi a Tamberimu. Tamberiho tam vidíme v těch strakatých kraťasech. Potom, tady je právě Baršim, potom proti konkurentům své věkové kategorie, jako jsou symbolizuje třeba Matteo Scioli, Ital, který vyhrál oba dva mítinky letošní diamantové ligy. Ale tady je hlavní hvězda Mutas Esa Baršim,
216 cm na poprvé pro 35letého Katařena absolutně bez problému. Paršimová kariéra je ověnčená obrovskými úspěchy. 5 velkých zlatých medailí, včetně jedné z olympijských her, kterou si v roce 2021 slavně podělili s Jan-Markem Tamberim. Přesun zpět na ovál, kde se chystá ženský závod na 3000 metrů. Už jsme dnes viděli jeden světový rekord v podání Vanionyho na netradiční tisícovce. Trojka je mnohem častější tratí a uvidíme, jestli Faith Kipyegonová z Keni nebude schopná předvést něco podobného. Bude mít dnes podle závodních oficialit velmi hvězdnou vodičku Jessiku Hallovou, kterou jsme tam viděli. Poběží také výbornou loňskou sezónu, byla 4. na 10 na mistrovství světa a tady je Faith Kipyegonová. Světová rekordmanka na míli, na 15 stovce, loni dvojnásobná medailistka z mistrovství světa, jedna z největších hvězd současné světové atletiky, která na trojce v Monaku chce speciální závod vedle sebe. Měla další spolufavoritku, jednu z řady kvalitních Etiopanek, Birke Haile. Ať už je to Aina Dismebratuová, Alemová, Alešin Bavekiová, kterou také budeme sledovat v tomto závodě. Domácí tribuny sledují a tleskají vysoké. Monako není úplně jednou a tou samou zemí, pochopitelně. Getačevová a samozřejmě také Ferveini Hailuová, to jsou další dvě etiopské spolufavoritky. Bude zajímavé sledovat, jak se početné a kvalitní pole Etiopanek vyrovná s hlavní favoritkou tohoto závodu, kterou je jednoznačně Faith Kipyegonová. On your marks. Zazněl startovní výstřel závodu na 3000 metrů žen. Nejlépe si letos vedla Ferveini Hailuová, která v Oslo na diamantové lize zaběhla čas 8:24. Poměrně zajímavé jméno svítí u držitelky rekordu mítinku, kterou je Rumunka Gabriela Sabová časem 8:21:42. Ten mimořádný aplaus, který si vysloužila před startem vysoká francouzská Cassandre Beaugrandová, není jen tak pro nic za nic, protože ona je olympijskou vítězkou z triatlonu z Paříže 2024. A velmi zajímavě se tedy rozhodla vyzkoušet svou běžeckou výkonnost proti, řekněme, specialistkám, když uvážíme, že i běh je součástí triatlonu. Tady vidíme Beaugrandovou zatím na chvostu toho tvořícího se pořadí běhu. Opravdu punc výjimečnosti tomuto závodu dodává především to, že Jessica Hallová, jedna z nejlepších běžkyň na středních a dlouhých tratích současnosti, je dnes vedena jako vodička. Faith Kipyegonová by toho chtěla využít k výbornému času. Světový rekord drží Číňanka Tinsia Wang z Pekingu v roce 1993 časem 8:06:11. Je to možná trochu zapomenutý světový rekord, který je platný už hodně dlouho od závodnice, která byla v 90kách velkou hvězdou, ale tolik se o ní neví jako o jiných velkých atletických legendách té doby nebo třeba i přelomu milénia. Kipyegonová už tedy 2 světové rekordy drží a proč neskusit si šáhnout i na další. Společně s Hallovou zatím vede to pořadí další vodička Vera Pertemesová Hofmanová z Lucemburska. Hailomovou, které chtějí zvítězit, ale Faith Kipyegonová tam je s poměrně viditelnou ztrátou na 5. místě. A myslím si, že tohle úplně v plánu nebylo.
Musí si teď táhnout ten závod sama. V době, kdy už se chystá pravděpodobný konec Lucemburčanky Bertemesové Hoffmanové v závodě a tempo tedy definitivně přebírá Jessica Hallová. 2024. Za ní tedy stále Ngetičová s lehkou ztrátou je třetí Hajlomová, no a Kipěgonové se to manko stále nedaří úplně stáhnout. Letos má za sebou 4 starty. První právě v Monaku, ale to bylo v únoru na silnici. A následně se představila v Šanghaji na diamantové lize na 5, kde vyhrála, to už je ale také několik týdnů zpátky. A potom při dosud posledním mítinku diamantové ligy v Eugene, kde tedy běžela 15 stovku a byla třetí na míli, nemá za sebou příliš jednoznačně potvrzovalo. Kipěgonová stále poměrně hodně ztrácí, byť ten závod ještě bude dlouhý, ale vysoké tempo Jessiky Hallové stále drží pouze Agnes Ngetičová, další Keňanka, která je opravdu přilepená za Hallovou. Tady to můžeme vidět, že chce akceptovat to jí tempo úplně na 100%. 4 kola do konce. To poslední se běželo za 64,50. Tady hlavní skupinka závodnic s Etiopankou Bavekeovou. Ovšem to už nás tolik zajímat nebude. Zajímavé bude především to, jak Ngetičová bude schopná držet tempo v konkurenci ať už Hajlomové, a nebo třeba stále Faith Kipěgonové. Hned 8 Etiopanek běží tento závod, proti ním 2 Keňanky. No tak zdá se, že Kipěgonová už vystřídala Hajlomovou na 3. místě. Další závodnice jakoby trochu překvapilo to, jak se výrazně roztrhalo startovní pole. Agnes Ngetičová letos vyhrála mistrovství světa v krosu, což je disciplína vždy velmi dobře obsazená závodníky a závodnicemi, kteří i na dráze patří mezi naprostou světovou elitu. Zmiňoval jsem loni její 4. místo na 10 na světovém šampionátu. Letos na dráze nezaznamenala ani jeden start, jako by si chystala všechno na tento závod a ještě využila toho, že nastupovala tak trochu ve stínu superhvězdy Faith Kipěgonové. Teď už je tedy mimo i Jessica Hallová, která evidentně rozbíhala ten závod právě pro Agnes Ngetičovou. Její osobák na trojce je 8:23:14 loni v Miramaru, ale to je čas, který by dnes jednoznačně měla zdolat a my se začneme pomalu dívat na hodnotu světového rekordu 8:06:11, což je ten zmiňovaný čas Tin Sia Wang z Pekingu roku 1993. 25letá Ngetičová si pečlivě vybírala, kde vstoupit do letošní sezóny, na jaké distanci. Trojka až tak častou tratí není. V rámci diamantové ligy se, pokud se běží, počítá do hodnocení trati na 5000 metrů. Teď už jen Ngetičová sama v tom svém boji stále drží kolo pod 65 vteřin. Ještě má 2 do cíle a vidíte, že se stále drží na té, řekněme, laserové vlně. Ale právě ten závěr bude jako obvykle u středních a delších distancí rozhodovat. Ngetičová má obrovský náskok na své soupeřky a teď je hnána celým stadionem v Monaku, který sleduje jen a pouze její počínání na, řekněme, posledních 500 metrech tohoto závodu. Agnes Ngetičová z Keni má obrovský náskok, ať už na druhou Alemovou, 3. Kipěgonovou nebo 4. Frevejny Hajlovou. Možná začíná lehce ztrácet na ten laser, který jsme tam teď zase mohli vidět v detailu. Bude zajímavé zase si ověřit, jaký byl čas toho jejího jednotlivého předposledního kola. Už to bylo poměrně výrazně pomalejší. 66:17 a Ngetičová musí doufat, že teď ještě ze sebe vyškrábne poslední zbytky sil a že si určitého fóra třeba udělala už v předchozím průběhu tohoto skvělého běhu. Připomínám, že Ngetičová startuje vůbec poprvé na dráze v této sezóně.
výkonnost si vyzkoušela na mistrovství světa v krosu na tradičním místě v Tallahassee, kde tedy zvítězila proti řadě kvalitních konkurentek a teď se snaží o co nejlepší historický čas na trati 3000 metrů. Světový rekord 8:06:11, Číňanka Tianxia Wang. Vidíte, že Getičová má náskok více než 100 metrů na teď už druhou Faith Kipyegonovou. Posledních necelých 100 metrů pro Agnes Ngetičovou, která světový rekord Číňanky s největší pravděpodobností nepřekoná. Teď už je to jasné, ale i tak doběhne ve fantastickém čase 8:08:95, což je výrazně vylepšený rekord meetingu. A teď je trochu složité vyčíst, zda se její reakce týká čistého štěstí nebo třeba možná i lehkého zklamání. Jde o jednoznačně nejlepší letošní výkon. 8:08:95 musíme zařadit vysoko i v historických tabulkách. Ano, je to třetí nejlepší čas historie, nebo tedy Getičová je teď třetí nejlepší ženou dějinných tabulek. Rychleji kromě Wangové běžela pouze dnes až čtvrtá Kipyegonová za 8:07:04 loni v Chořově. Tam se dostala na necelou vteřinu za světový rekord Aziatky a proto si měla být správně vnímána za hlavní favoritku, ale tou byla reálně právě Agnes Getičová, která nedala šanci své konkurenci a posunula se na třetí místo historických tabulek. Dále se to poměrně hemží rovněž osobními rekordy. Druhá Alešin Bavekyová z Etiopie za 8:23:81 a třetí její krajanka Senajet Getačevová za 8:24:02 rovněž. No a pozor, Cassandra Bograndová, olympijská vítězka z Paříže v triatlonu, zaběhla národní francouzský rekord. Atletické disciplíně na 3000 metrů 8:32:86. Řadu velkých hvězd jako Birke Hajlomová nebo Nozomi Tanaková dokázala Bograndová nechat za sebou a po Getičové je ona určitě druhou největší hvězdou tohoto běhu. Getičová se teď ještě pyšně nechá vyfotit s tímto časem, který je nejen rekordem meetingu. Čas Gabriely Sabové je vymazán takřka o 13 vteřin a my se těšíme na to, jak se bude vyvíjet kariéra Getičové. Tady je právě Bograndová v brýlích, ve kterých nastupuje i v těch svých triatlonových závodech. Dnes dokázala to smíšené francouzsko-monacké publikum potěšit do syta. No a než půjdeme dál, máme pro vás nachystaný rozhovor s Glorií Lourdes Manuel, která v tom úvodním závodě dnešního večera na 400 metrů skončila na třetím místě. Zdravím všechny po diamantovce v Monaku a doběhla jsem zase v krásném čase, takže ten závod hodnotím taky krásně a vlastně už od začátku jsem se snažila běžet zase o něco rychleji a do té 200 jsem cítila, že trošku ty atletky přede mnou stahuju, ale pak samozřejmě jsme se tam víc vyrovnali a bojovali jsme o to nejlepší umístění a vzhledem k tomu, že jsem doběhla v tomhle krásném čase, jsem byla třetí, což si myslím, že je krásný výsledek na diamantové lize, ale je také vidět, že i všechny ostatní závodnice se zlepšují a je to další motivace se zlepšovat dál a dál. Tak tolik tedy výrazná česká stopa v Monaku, ta druhá se týká výšky a Jana Štefely, ale teď se obrazem podíváme do tyčkařského sektoru. Tady je Armand Duplantis a jeho první pokus na 5,85. No tak nebyla tam už taková rezerva jako na 5,70, ale je prvním závodníkem, který se před 5,85 dostal, protože před ním schodili jak Australan Marshall, tak